V následujícím videu vám přiblížíme, jakým způsobem lze zpřístupnit obraz z IP kamery ve SCADA HMI systému Reliance. V našem případě se jedná o IP kameru Axis. Po spuštění vývojového prostředí Reliance Design a založení nového projektu vyberte z palety komponent na záložce IP kamery komponentu IP kamera Axis a vložte ji do vizualizačního okna. Dvojitým kliknutím na komponentu otevřete editor parametrů této komponenty. Na záložce funkce zadejte IP adresu kamery, jejíž obraz má být v systému Reliance zpřístupněn. Pro přístup ke kameře je rovněž nutné zadat jméno a heslo. Potvrďte nastavení tlačítkem OK. Před spuštěním projektu doporučujeme jednoduchým tažením myši upravit ve vizualizačním okně velikost komponenty tak, aby byl výsledný obraz uživatelsky příjemný. Poté už stačí jen projekt spustit. Pokud chcete kameru přiblížit či oddálit, použijte kolečko myši. Posunout kameru například doleva či doprava můžete buď jednoduchým kliknutím, nebo kliknutím a přidržením myši. Vizuálně tento krok usnadňuje červená navigační šipka. Pokud model kamery podporuje binární vstupy či výstupy, můžete je navázat na proměnné z projektu systému Reliance.